Tak, čaute lidi. Vzhledem k tomu, že nám YouTube zakázal streamování, dal nám omezení a nějaké sankce z nám neznámého důvodu. Protože jsem streamovala sama, ale na tom videu jasně slyšíte, že se mnou i tačka. Takže prosíme o rádu, aby se nám nějak pomohli odblokovat a aby jsme mohli streamovat. a v případě, že to společně zvládneme, uděláme vám stream, ve kterém ukážeme všechny dárečky, které Adri dostala. A určitě něco dobrýho a je vymyslíme. A vyzkoušíme je a možná taky vybereme jednoho, komu nějaký malý dáreček pošleme. Tak čus! Čau.